vás vítám u svého prvního videa na YouTube a v tomhle videu vám ukážu, jak stáhnout Bandicam. Je to program na natáčení her v počítači. Dáte si internet a na něm si dáte seznam a napíšete si na něho slunečnici. Na slunečnici si napíšete Bandicam. Pak tam main minutka, já vám to napíšu znovu, abyste viděli, jak příkladně si to máte najít. Tady budete mít nějaký Bandicam, dáte si stáhnout verzi, nevím jestli budete mít stejnou, ale to je jedno, jakou budete mít verzi. Pak dáte tady stáhnout, chvíli počkáte a vám třeba nemusíte chvilku čekat, ale já musím, takže já dám zrušit, že už to mám. Vy třeba nemusíte počkat, když se vám to stavuje, třeba to máte hned, ale já mám internetový prohlížeč Mozilla. No a teď jdeme na plochu, kde vám ukážu, jak to stáhnout. Dáme si tohle, Bandicam a všechno tam potvrdíte. Já kdybych to potvrzoval, mě by se zrušilo nahrávání a to nechci. Všechno tam potvrdíte a to bude asi všechno, co máte udělat. A pak se vám tam objeví, až to všechno poklikáte, tohle, Bandicam. Ten si kliknete, nastavíte si jak budete chtít. Pokud chcete ve videích mluvit, bude to reagovat i na váš zvuk. V čem máte v počítači zvuk? Pokud nemáte mikrofon,